Tak, já vás tady vítám. Vítám vás u Minecraftu. Tentokrát vás vítám z menu, protože abyste viděli tu nádheru, za což může verze 1.8 beta. Konečně jsme se dočkali. Dočkali jsme se ve středu 14. Takže odklady byly ještě další, ale konečně je to tady. Je to super, musím říct. Já jsem nadšenej, fakt jako hodně, takže se hned do toho dáme. Pustíme si ten náš svět. No, já vám ukážu novinky nějaký, ať už v této verzi, tak co jsem tady vytvořil. Takže co hned pravděpodobně vidíte, mám klasické textury. Paint Rally Pack ještě není na verzi 1.8, takže bohužel zatím používám tyhle ty klasické. Myslím, že to přežijeme. Pak, co vidíte asi hned potom, je vedle těch srdcí máme takový masa, to je znázorňování hladu, takže musíme tady jíst, což je novinka. A pod tím ten status bar takový, který je na získávání zkušeností, který zatím nefunguje. Zkušenosti sice získáváte, ale je to zatím k ničemu. Další využití to bude mít v nový verzi. Takže máme noc. Brzo se začne rozednívat a prozlídneme se tady a budeme pracovat, něco dělat. Takže nebude to jenom dneska díl o nějakých nových věcech. Vidíte, tamhle už se rozednívá. No a další věc, co se spojuje s tím rozedníváním právě, je nový osvětlování, který je úplně perfektní. Vypadá to zaprý, řekl bych, mnohem realističtějíc, ale to se nehodí k tomu, vzhledem tomu, jak vypadá Minecraft nerealisticky. Ale vypadá to prostě přirozenějíc, řekněme, líp to sedí do toho světa a hlavně to osvětlení líp funguje, takže zdá se mi, že se mnohem líp osvětlujou větší prostory, což je dobrý, což byl docela doteď v Minecraftu problém. Neříkám, že se to tím asi absolutně vyřeší, ale určitě je to hezčí, určitě je to lepší. No, my si můžeme počkat takový kaskaderský kousek tady. No, tak moc toho vidět nebylo, ale to je jedno. Takže to by bylo nový. Jinak, spousty nových bloků, který zatím nemám a v tomhle světě ani mít nebudu. No a s tím se spojuje další věc, že tohle je předposlední díl z téhle série. Takže brzo série skončí. Už po tomhle tom díle bude jenom jeden. A pak se rozloučíme a pak započne nová. A nezapočne samozřejmě v tomhle tom světě, protože tady chybí spousty dobrých věcí z verze 1.8. Takže by bylo škoda to nevyužívat, takže začne úplně na novém světě. Takže tohle je předposlední díl a takovej vlastně poslední z těch standardních, protože ten poslední bude taky loučení se tadyhle s tím, ukázání, jak jsem to dodělal, tak. No, takže nová věc, co si všimnete, truhly jsou, je to vidět, jsou menší a jsou tak, tadyhle mají tu 3D přesku takovouhle a když se otevřou, tak se fakt otevřou a pak fakt zavřou, což je moc pěkný. No a já vám ukážu ještě to nasvícení, jak vypadá tadyhle v tom sklepě. Vidíte, že je to taky celý do oranžova. Vypadá to mnohem líp. Takže to je určitě plus a je to pěkný. Ale teď už k samotným věcem, co jsem teda udělal novýho. Snažím se to tady prostě teda nějak dodělat, aby jsem mohl s klidem odsaď odejít. A samozřejmě, makal jsem trochu na tomhle, takže jsem tady udělal ještě takhle sloupy dva, aby to, protože původně jsem je tam nechtěl, ale ono to vypadalo fakt divně, tak jsem je nakonec udělal. No a vidíte to osvětlení, jak je to taky na oranžovělý a mnohem hezčí prostě. Celý ten prostor je docela pěkně osvícený a mnohem líp to funguje, to světlo. No a určitě tady nahoře jsem to ještě trochu vylepšil. Zatím jsem to dal takhle, nevím, jestli to takhle bude, ale řekl bych, že ano. A tadyhle takováhle velká místnost,
která je spojená takhle. Zatím nevím přesně, jak to bude, zatím je to zrcadlově, ale tady byl nějaký kostlivec asi. Zatím je to zrcadlově, takže zatím to mám takhle. Nicméně na to se musím brzo vrhnout, ale dneska taky půjdeme, musíme si natěžit písek, a to z jednoho důvodu, který vám hned ukážu. Protože už mám prakticky srovnaný tohle sto. Takže tam, kde byla předtím ta hora, ani náhodou, už nic, žádná hora. A my musíme tohle sto vytěžit ten kámen. Snad to bude stačit ten krumpáč. No, uděláme radši ještě jeden. Minimálně. Vytěžit ten kámen, sehnat někde písek, protože písku mám hrozný nedostatek. Já jsem si ze všech udělal pískovec, já vám ukážu. Jo, vidíte, sprintuju. Takhle, krásný sprint, takže to je super. Můžeme běhat. No, já vám ukážu, kolik jsem si udělal pískovce, protože ten bude taky ještě potřeba. Takže pískovce mám docela dost, ale 8 písků, super. No a musím někde teda nějaký trochu natěžit písek. A jdeme to tam teda, aby to vypadalo nějak normálně. Tak, udělal jsem si nářadí a písek budeme těžit. Kam nevím, ale ještě vám tady ukážu, takhle jsem si to tady srovnal nad tím dolem, aby to nebyla taková opičárna. Nevypadá to špatně, myslím, že ani nic extra, ale zase tak hrozný to není a písek se možná můžu natěžit krásně tady. Co ještě tady odsaď takhle vezmu trochu. O to jedno to vždycky. No, tak aby to nevypadalo zase tak nějak hnusně, ale hlavně toho písku už tolik nepotřebuju, takže už to nebude takový problém prostě to natěžit a nějak to tam dodělat, no. Jinak písek už prakticky potřebovat nebudu, pískovce mám dost samotného, takže písek už potřeba moc nebude. Chtěl jsem to tam srovnat, aby to nějak vypadalo a odešel jsem s čistým svědomím, že jsem to tady... že jsem tady postavil něco docela normálně vypadajícího. Tak, já to trochu obtěžím ještě. No jinak, co nabízí 1.8? Já myslím, že to všichni víte a že na to tadyhle jsou jiný kanály, který se zabývají hlavně Minecraftem, který to představí, ale pokud někdo nesleduje a k tomu se dostal náhodou třeba, tak co nabízí teda 1.8? To osvětlení jsme si řekli, spousty nových bloků, poloviční bloky nový, nový typy schodů, jako jsou cihlový a tak. Vesnice, bohužel zatím bez NPCček, bez postav. Potom různý takový zříceniny, na který jsou využity právě nový typy bloků, to jsou takový, jak to popsat, něco mezi cobblestonem a normálním stonem. A existuje i jeho taková rozpadlá verze a mechová verze, takže to tam je. No pak nějak dungeony by měly nový tady být typy, biomy jsou mnohem větší, to znamená, já jsem i zkoušel si dát seed stejný, jako mám tadylens na tohlensto, ale bohužel hráč se objeví úplně někde jinde a když se dostanu jakoby na tohle místo, kde jsem teď, tak tady to vypadá úplně jinak, takže prostě není šance, ty seedy ze starých verzí nebudou fungovat, jakoby že to nebude vypadat stejně. S tím se spojuje to, že když dáme F3, tak vidíme úplně dole, vidíme, co je to za seed, takže to je docela šikovný, když někdo zapomene, třeba nějaký let's player, prostě někdo, a pak se někdo ptá, hele, jaký máš seed, tak prostě to je k tomu a je to docela užitečná věc. No, pak jsou tady řeky, takže jakoby ta voda doopravdy neteče, protože to by nevypadalo asi moc extra dobře, ale prostě
poznáte to, že je to řeka. Jo, asi tak. No, pak nový mob, Enderman, a pak snad i nějaký nový, myslím, že pavouci, nejsem si jistý, myslím, že nějaký dungeonech možná nový, nejsem si jistý. No, prostě hrozně moc věcí. A třeba do hry multiplayer, tak konečně je tady server list, takže nemusíte pořád zadávat IPčko třeba. A já musím ještě někde natěžit trochu písku. No, to snad už takováhle trocha nebude problém, ne? Tak to vezmu třeba tadyhle, to odkrojím kousek. Půjdeš kaktusu pryč, tak. Takhle. No. To je dobrý. Snad, doufám. Takže to by tam bylo, no. Změn je opravdu hodně, ten update je obrovský. Minecraft teďko poslední dobou, víte, že jsem ho předtím dlouho nehrál a teď jsem se pomalu do něj dostával, ale jak vyšlo tohle, jak vyšel ten update, tak prostě teď mě to tak chytlo hrozně. Nevím, nějak se mi to, zdá se mi to, že se mi to pohodlněji zhraje, prostě to nasvícení. Nasvícení se mi zdá jedna z největších plusů tohohle z toho updateu, protože se docela pěkně dá dělat i v noci. Celkový fakt nasvícení té scény vypadá absolutně jinak a využitelnějc. Takže pracovat v noci se docela dá a je to super. No vidíte, že už zapadá slunce, takže uvidíte, jak to vypadá krásně. To znamená, že už hraju celý den, jo. To je hrozný, to nějak uteklo. No, takže máme srovnáno. Tady byla hora, dalo mi to, hrál jsem to vlastně dneska, dělal jsem to jenom po tom, co vyšel ten update, prostě mě to chytlo, no dalo mi to hrozný práce. Byl jsem v dolech, byl jsem si tam pro diamanty, našel jsem 4, tak jsem si udělal jeden klumpáč, jednu lopatu, aby mi to pomohlo. Ale stejně samozřejmě rychle padly za svý a spousty železných, jsem si dělal pár zlatých lopat, protože zlato tam mám a nemám pro něj využití. Já vím, samozřejmě kole je napájený, ale to je mi teď k ničemu. Takže jsem si udělal pár zlatých, jen tak, aby jsem si to zrychlil, ale ty padly hned, že jo, to nevytěžíte ani z tak písku. No, tak já vám chci ukázat, jak to vypadá tady. Ten západ, to nasvětlení, vidíte, jak to slunce fakt zalízá, tak ty barvy jsou míň a míň jasný. Což je, nebo jasný, taky navoranžovělý, mně se to hrozně líbí, ten styl. A uvidíte, jak krásně září tohle, to už to není takový, jako by to bylo neonový, ale prostě je to fakt, jako by to bylo osvětlený loučema, konečně. Protože když jste měli něco dřív osvětlený spousty loučema, tak to vypadalo z dálky, že je to takový neonový světla. Jo, hele, a sledujte pomalu, jak krásně se nám to tady tmavne. No, jinak ty biomy tady jsou teda jiný. Krásně to oranžový, což je moc pěkný. Ty biomy tady jsou teda jiný, takže ten starý svět s tím moc nepočítá, takže minulé začalo pršet na poušti, což se normálně neděje. Ale tak, jak často prší, že jo, to je náhoda. A vidíte, že jenom když se koukám jakoby tam, tak to funguje, ale když se koukám sem, tak je normálně modro krásně. Jinak mraky jsou výš, by měly být výš, takže už nebudou vám procházet budovama. No, vidíte, je to nádherný. Já myslím, že je to fakt nádhera. A pomalu, jak se nám to, jak se nám stmívá, tak tohle to začíná krásně zářit. Já půjdu tamhle naproti, abyste to viděli, jak to vypadá. A máme tady nějaký zombíky. Tamhle kostlivci. Toho Endermana jsem ještě nepotkal. Takže nevím, jak. Vidíte, sebral jsem ty zkušenosti, přibyly mi, to jsou taky zelený kuličky, já vám to ještě ukážu, když tak. A tady vidíte, jak to krásně září. No není to nádhera? Já myslím, že
si to, když si to takhle vypnu, tak to je docela pěkný, myslím, že. No, já vám ukážu teda toto, to, ty zkušenosti, jak vypadají. No, jinak, koukejte, dá se, mečem se dá bránit, což zase takový využití podle mě nemá, ale... viděli jste ty kuličky zelený? Sledujte, když tak, jo. Taký zelený kuličky letěj ke mně. No, když se bráníte, tak vám ubírají polovinu toho, co ubírají normálně. Aspoň mně se zdálo, že to byla polovina, co jsem zkoušel na obyčejným zombíkovi, nevím, jak je to třeba oproti kostlivci. No a... luk, pokud používáte luk, tak už se musí natahovat. Už to není, že můžete, jak rychle mačkáte, tak rychle střílíte, takže... že jste měli AK-47 luk, to už ne. Ale co ty tady? Tady je to docela dost osvětlený, takže vypadní odsaď laskavě. Tak, hodný. Jo, a viděli jste, že z nich padá shnilý maso. Co dělá, to fakt nevím. No, vypadá to, že se to dá jíst normálně. Vidíte, že... jo, aha, takže jsem otráven, super. No, asi pravděpodobně. No, nicméně, když jsme najedení, tak vidíte, že nám přibývají životy, pokud ne, statistiky, options, nemám to na easy, nemám to na peaceful, takže je to tím najedením. No a viděli jste taky, že jedení není hned, ale že to chvilku trvá, než sníte. Takže... změn hrozně moc, já jsem určitě na hodně zapomněl, ale snad to nejdůležitější jsem řekl. No a ještě musím teda dodělat tohle s tom, abyste věděli, co mám v plánu. Tadyhle s tím nevím, co udělám, to nějak zazdím, aby to bylo tady nějak normálně průchozí, udělám asi možná taková tajná ulička. Tadyhle jsem to teda prodloužil, tamhle je creeper, tak tam radši nejdu. A... to je asi tak všechno, no, jako já jsem hrál jakoby dneska nejvíc, nebo ten den, co vyšel ten ab... Hele, víte, kdo to je? Tamhle jsou 4 endermeni. No, tak to musí mít, že jo, to je prostě úplně jasný. Prostě jdeme zabít endermeny, že jo, všichni to chcete. No, já si... je mi to jasný, takže já si vyložím věci do truhličky tady. Nebo si udělám novou truhlu tadyhle s takovou odkládací. Tak. Abych věděl, co jsem měl všechno u sebe, dám si ji sem. Jinak pokud někdo na Četci svět a truhly měl, některý truhly měl taky začerněný, tak je to jenom tím novým enginem na světlo. Takže stačí, když tam hodíte k tomu louč a pak ji můžete zase zrušit a ono se to jakoby přepočítá to světlo, takže to bude v pohodě. Já jsem jich taky několik měl, ale v klidu. Takže, mám s sebou meč. Vezmu si radši ještě maso. Takhle a louče. A jdeme na ně. Já doufám, že uvidíte... ono je, myslím, že teďko v této verzi vidět docela dost, jinak nabízí ještě nastavení světlosti, což je docela dobrý. A endermeni tam pořád jsou, takže super. Nesmí se jim prej koukat do očí, oni jinak neutočí. A hlavně umějí přenášet ty kostky, takže... oni mi tady vysázali normálně kaktusy. Ty tady nebyly ty kaktusy. Tyhle ty dva. No a vidíte, že s nima... počkej, já to... Pojďte ke mně. Jak jim svítí růžově ty oči. Já nevím, doufám, že to vidíte. Tak já to zesvětlím. Já to zesvětlím, abyste to viděli dobře. Tak. Dám. No, teď je to líp vidět. Ne, to je škoda. My to tadyhle ničí. No, dobrý, no, takže musíme se najíst. Jo, a tadyhle to vlastně nepřidá. Jasně. Tadyhle nám přidává to, když jsme na jedení. Takže, endermene, pojď sem. Ne.
Jej. Nech mě bejt, nech mě bejt. Co je, kde je, kde je, zabil jsem ho? Ne, nezabil. On, jo, ono ho to teleportuje, když ho praštím. Pojď. Jo, zabil jsem ho, teď jsem ho zabil. Takže já myslím, že výprava není špatná. Já jsem je, jako přečkal jsem několik nocí a zatím jsem na ně štěstí neměl, takže docela, docela super myslím, že. Tady jsem viděl další, ale tamhle, tamhle vidět, že jak nese ten písek. No, jako já jsem z tohohle updateu, já myslím, že mi to slyšet nahlas, že jsem z něho fakt nadšený, protože se mi to líbí a nabízí hodně dobrých a zajímavých věcí, tak pojď. Nebouchej, hlavně nebouchej. No, jako, dobrý, porazil jsem ho a není to problém zase takový je porazit, takže myslel jsem si, že to budou větší, větší výzvy. No a nic, já se vrátím tam domů, protože tadyhle se to docela nechci, aby mi zase tam neudělal někdo díru. Takže se tady vrátím. Světlo si vrátím nazpátek. Tak. Je to super ta světlost, protože s tím on to... S tím byly občas problémy, ale tadyhle na osvětleném místě myslím, že je to dobrý kurz, s tím novým osvětlením je to super prostě. Já jsem fakt nadšen a doufám, že se vám to teda líbilo. Docela myslím, že zajímavé věci jsme se zažili. Takže, no je, tamhle máme spoustu, ale já se nejkouknu. Nebo se fakt naštve, i když se nejkouká. Je! Kde seš? Kde seš, kde seš, kde seš? Počkej. Jo, tak teď jsem se tě... To jo, no. A mám od něj to? Ender Pearl. Zajímavý. No, takže to by bylo k tomuhle dílu. Snad jsme zajímavé věci, jo, už jsem zase přečkal noc. Zajímavé věci jsme zažili. Je to tedy poslední normální díl, takže doufám, že se vám líbil a doufám, že vás nesklamal. No a u příštího dílu, který už bude takový rozlučkovej ukázání, co jsem udělal a tak, se mějte a zatím ahoj.